Předtím, než vystoupáme na Pustevny a Radhošť, navštívíme úžasný skanzen v Rožnově. Návštěva valašské dědiny stojí za to. My sem jezdíme často i s oběma babičkami, Marií a Pavlínou. Vlastně se mi ta valašská dědina líbí, protože je to takový hodně starý. Kromě valašských roubenek dnes uvidíme i slavné stavby Dušana Jurkoviče, ale to napřed musíme vystoupat na Pustevny. A vezmeme to trochu oklikou. Po jižním svahu vede široká lesní cesta a hned na začátku se můžete občerstvit v chatě Mír. Ale my to vezmeme na stranu severní, protože si holky kromě kola chtějí užít i všechny místní atrakce. Například lanový park v Trojanovicích. Vrcholy této části Beskyd mají okolo 1000 metrů nad mořem a převýšení je značné. My dnes zdoláme 3000, Tanečnici, Radegast a Radhošť. Teď nás čeká dlouhé stoupání na Tanečnici. Převýšení 500 metrů. Tínko, co děláš? Zachraňuju broučka. Moravskoslezské Beskydy jsou tvořeny Rožnovskou a Lisohorskou hornatinou a jejich součástí jsou i Veřovické vrchy, kde jsme byli minule. Než Beskydy projedeme celé, čeká nás celkem 5 drsných okruhů, ale to trochu předbíhám. K Tanečnici se váže pověst o líné barce, která doma nepomohla, ale celé noci protančila, až ji Radegast proměnil v horu, jejíž svahy spadají do údolí jako záhyby sukně. Kousek od vrcholu jsou pryč samota a rozjímání v lůně přírody. Vítejte v lunaparku na Pustevnách. Další atrakcí dnešního dne je stezka Valaška. Tak vzhůru do oblak. Protože jsme na výšce s bajkerkou Rózou, dáme si teď v restauraci Tanečnice její oblíbené jídlo. Servus. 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 Pořádný vepřový řízek a valašskou kyselicu. Tak na to budu vzpomínat, na tohleto. Na Tanečnici, kyselica, sluníčko, masáž, botýnky, pohodička. Na Pustevnách si prohlédneme zdobné dřevěné stavby Libušín a Maměnku od Dušana Jurkoviče. Staří poustevníci, podle kterých se sedlo jmenuje, by se asi divili, kdyby viděli ty davy lidí, které sem dnes proudí. Teď zdoláme 100metrové převýšení na Radegast a po hřebeni dojedeme na Radhošť. Poprvé jsme tu s děvčaty byli v roce 2011. Pěšky. O rok později jsme se pokusili o cyklistický prvovýstup ke kapli Cyrila a Metoděje na Radhošti po červené turistické. Dali jsme to skoro celé, kromě sjezdovky pod vrcholem. Ahoj, viděli jste to? Ten kopec? Vypadá to, že je to kousek, ale asi máme to nejhorší před sebou. Vzdušnou čarou 500 metrů. No. Žádná sjezdovka nás nečeká. Říkal ten pán. Ale prosím tě. No jo. Za chvíli jsme u cíle, majenko. A já si dám to si k obědu šíškolou. Přes Radegast, který nese své jméno podle slovanského boha slunce a hojnosti, se vrátíme zpátky na Pustevny. Pak nás čeká předlouhý sjezd do údolí Rožnovské Bečvy. 10 kilometrů z kopce. Tomu říkám paráda. V rezervaci Kněhyně na stejnojmenném kopci roste původní smrkojedlová bučina. A jako všude na Valašsku tu můžete potkat naše největší šelmy. Medvěda, rysa a vlka. Ale třeba taky slepého střevlíka s půvabným jménem Pseudonophthalmus piloselus, který u nás nikde jinde nežije. A teď se občerstvíme v Markyňáku. Servus. Servus.
Od hospody, kterou kdysi starý Martiňák holýma rukama postavil a která svým světlem vábila všemožné besedníky, sjedeme do Horní Bečvy. Trochu si oddechneme na cyklostezce vedoucí údolím přes Bečvu prostřední a dolní. Servus. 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 Servus, Tini. Servus. My moc velcí fanoušci cyklostezek nejsme, raději jezdíme terénem. Ale ty zdejší jsou z velké části odděleny od silnic, takže na dopravu z vesnice do vesnice ideální. Až v příštím dílu uvidíte, jak vypadají cyklostezky na Slovensku, to budete koukat. Jurkovičová rozhledna, tam pojedeme, jo. Sichravé počasí v Rožnově, to nás asi čeká. Tam jsme byli, to je výhled z Velkého Javorníku. Tam byla ta hrozná zima, nechali jsme sedět tátu venku přeci. Zbytek cesty už pojedeme terénem. Vrátíme se ke skanzenu, na kterém se tyčí Jurkovičova rozhledna. Tu navrhl slavný architekt již v roce 1896, ale postavena byla podle jeho nákresu až v roce 2011. A to výhradně za užití starých, dnes už téměř zapomenutých řemeslných postupů. Teď si zahrajeme na lenošné turisty. Vyjedeme lanovkou z Trojanovic na Pustevny. Ta dnešní je z roku 1987, ale její předchůdkyně, postavená během války za pouhé 3 měsíce v zimě během 30 stupňových mrazů, byla první sedačkovou lanovkou v Evropě. Na vrcholu u horní stanice lanovky si půjčíme koloběžky a hezky se povozíme. A příště nás čeká poslední část hřebene Javorníků, na Slovensku z Makova do Čadce. Tak servus.